Tak jak se vám spalo na Islandu? Prosím tě, řekni, kolik si mě probudil. Takže, já jsem tě probudil. Takže, ty tam leží. Ty jsi takhle, takhle. Ty tam leží. Hele jo, koukej, ti to ukážu. Koukej jo, takhle, takhle jsem já ležel. A takhle jsi byl. Takhle jsi byl, tak já jsem ty velí. Tam nikdo nebo ne. To mě dobře pečne. Tak jsem takhle na to, ale ty jsi tam měl zrovna nohu. Ne, já tam měl hlavu. Aha. Jsme přímo do oka. Dobré ráno. Už začíná takhle po ránu. Hadky. To bude den. To jsou hadky. Ne? Já vím. Já s mým slovem. Tak. Já jsem spíš takhle. Jako housenka, veď? To. Pídělka. My si tu spíme na Islandu.
taky dlouhatanský a ono to vypadá jako dlouhatanský jezero. Jo, ono to vypadá jako jezero. Pardon, to bylo sadu. Proto to tam bylo oranžový. No. Vypadá to jako jezero, ale je to moře, je to slaný. Protože je to záliv a může mít třeba 20-30 km. A kolikrát takhle jedeš, prostě myslíš, že to je jezero a nenu se vynoří ryba. To je hodně v Norsku, jsou tyhle ty fjordy. A i ve Skotsku. Třeba zrovna v Highlands, kde jsme byli, tam byly hodně fjordy. Jo, ale tam taky